Besedu o škodlivosti kouření připravilo pro litoměřické studenty Zdravé město Litoměřice a Ordinace pro odvykání závislosti na tabáku při městské nemocnici v Litoměřicích. Preventistka Alena Kůdová přizvala k přednášce tentokrát odborníka na slovo vzatého, doktora Karla Kubáta. Každý z našich mladých lidí se potká s kamarády, kteří kouří. Bohužel jenom pár z nich potká i někoho rozumného, který řekne, ano, teďka vám bude fajn a potom si to tisíckrát zaplatíte. Takže snažíme se s kolegy z města, z projektu Zdravé město Litoměřice o to, aby naši mladí lidé, aby děti, které ještě vlastně neví vůbec nic o nebezpečí světa, o nástrahách, zjistili, že kouření je věc, která jim jednou může těžce poškodit život. Zcela určitě je připraví o tolik peněz, že si to nedovedou představit. Zcela určitě je aspoň 3/4 z nich přivede do nemocnice, často s neřešitelnými nemocmi. V tuto chviličku vlastně člověk má šanci udělat skutečnou medicínu, to, co má smysl. Já nechci léčit lidi, kterým už není pomoci, jenom jim zavřít oči. Já chci přijít k zdravému člověku a chci, aby po té, co jsme se rozešli, neonemocněl zbytečně. Beseda měla tentokrát jeden nový a zajímavý aspekt. Zúčastnil se jí totiž i vyléčený kuřák. Představte si, že Litoměřicko má asi 100 000 obyvatel, z toho velká část kouří. To znamená, je to jeden z tisíce nejmoudřejších. A tenhle ten člověk sám se rozhodne, že už je dost, dělat si čas, že už prostě nastal čas, že si nebude dělat radost drogou a že je ochoten s ní seknout. A dokonce se nám to i povedlo. No tak to víte, když vidím takovouhle perlu, tak jsem říkal, to bude pro ty děti ta nejzajímavější informace, protože oni všichni si myslí, že vlastně cigareta, to si jenom trošku pohrajou a kdykoliv odložej. Tenhle ten člověk už zjistil, že cigareta si čeká omotá kolem krku, že mu podrazí nohy, že ho ovládne, ale on byl tak moudrý, že dokonce se rozhodl sám s tím něco dělat. A co by vzkázal mladým lidem v souvislosti s kouřením ten, který svůj boj s cigaretou vyhrál? Že nestojí za to začínat.